Ahoj, já vás moc zdravím u nového předvánočního videa. Doufám, že tam na ten předvánoční schon tak nějak přežíváte ve zdraví a moc se nestresujete. Ale samozřejmě, protože pro všechny z nás je to předvánoční období vždycky trošičku chaotický, tak si myslím, že dnešní video je úplně trefný a ideální, protože tady mám krabici od značky Kneip s produkty, které jsou takovou první pomocí, pokud vás právě tohleto předvánoční období trošičku stresuje a potřebovali byste se lehce vydechnout, ale najdete tam právě i skvělý tipy na dárky. Tak se na to jdeme podívat. Pokud za sebou máte dlouhý, namáhavý den plný stresu, tak není nic lepšího, než se večer napustit horkou vanu a přelít si do ní právě třeba levandulový olej. Levandule, jak víme, působí uklidňujícím dojmem, je velmi příjemná a působí skvěle právě jak na tělo, tak ale i na mysl. A věřím, že spoustu žen i ve vašem okolí levanduly miluje, takže pokud byste chtěli třeba nějakou kamarádku, babičku, maminku potěšit, tak si myslím, že tenhle ten koupelový olej je úplně ideální. Já teda, jakmile jsem si k němu přičichla, tak mě to hned navnadilo na večer a těším se, až ho hned vyzkouším, protože ta vůně je úplně úžasná a uvolňující a myslím si, že opravdu každého potěší. Pokud dáváte větší přednost koupelovým solím, tak na ty se Kneip také zaměřuje a má veliký výběr. Tato konkrétně se jmenuje Cold Season a je s eukalyptem. Je naprosto perfektní, pokud vás trápí nějaké nachlazení. Velmi často prostě v zimě nás potkává rýma, takže ten eukalypt vám krásně protáhne ty dutiny, což můžu teda potvrdit, protože já jenom, jakmile jsem si k tomu přičichla, tak mě to okamžitě teda fakt protáhlo, takže si myslím, že koupel tady s tou solí bude naprosto skvělá a příjemně vás uvolní, osvěží a ještě vám teda při tom nachlazení uleví. Takže myslím si, že i tohle to by mohl být perfektní dárek, protože kdo v zimě prostě nebojuje s nějakým nachlazením. Asi my všichni to jednou za zimu vždycky potkáme, takže se můžu doporučit. Tak tu důležitou první část toho uklidnění ve vaně máme za sebou. Ale co by to bylo za chvilku pro sebe, kdyby nebyla pleťová maska? Protože ta je velmi důležitá a myslím si, že každá, když prostě potřebujeme mít nějaký čas pro sebe, tak saháme právě po pleťových maskách. Kneip má zase poměrně dost velký výběr těch pleťových masek. Já tady mám tuhletu plátinkovou, která obsahuje konopné semínko a pačuli. To konopné semínko funguje jako prevence proti akné, chrání pleť před stárnutím a vnějšími vlivy. No a pačuli zase zjemňuje, osvěžuje, zmírňuje vrásky a napomáhá hojení. Je teda 100% přírodní, takže vhodná i pro citlivou pokožku, krásně tu pleť zjemňuje, vyživuje a je prostě ideální, pokud chcete mít takových těch 15 minut pro sebe a užít si prostě ten čas a zrelaxovat se a dodat taky pleti právě nějaké živiny. No a na závěr nesmí samozřejmě chybět ani balzam na rty, který je určitě skvělé mít vždycky po ruce, v kabelce, kdekoliv. Obzvláště v zimě, kdy vlastně ty rty jsou velmi citlivé a náchylné na popraskání. Ještě když teda musíme nosit roušky, respirátory, není to samozřejmě nic příjemného a ty rty tím můžou opravdu trpět, můžou být přesušené a tak. Takže opět Kneip má krásný výběr balzámku na rty. Já tady mám tenhle ten vanilkový, který krásně voní. Je moc příjemný, opět je 100% přírodní a obsahuje právě extrakt z pravé vanilky, která regeneruje. A ještě obsahuje máslo kupuaku, které poskytuje dlouhotrvající hydrataci pokožky, uklidňuje a chrání podrážděnou nebo poškozenou pokožku. Takže se opravdu specializuje i na ty popraskané rty. A je velmi příjemný, já ho můžu moc doporučit. A ještě má takhle krásný balení, já vám to ještě rozbalím, ať to vidíte. Takhle teda vypadá to balení uvnitř, myslím si, že se to právě takhle k přírodnímu produktu moc hodí. I když to vytáhnete z kabelky, tak to vypadá prostě krásně. Tak to byl takhle poslední produkt z balíčku. Myslím si, že každý produkt, který jsme se tady dnes ukázali, by se určitě dal využít jako dárek pod stromeček. Určitě mrkněte na náš e-shop právě na značku Kneip, kde máme velký výběr.
A myslím si, že právě teď v této době, kdy za prvý teda předvánoční stres a schon, ale i celková situace, co se děje, tak určitě už je těžké držet nějakou pozitivní náladu a na každého to asi na chvilku vždycky dolehne. Takže si myslím, že každý asi ocení takhle nějaký palíček plný relaxačních věcí, aby si mohl udělat prostě nějaký čas pro sebe, trošičku na chvilku vypnout a užít si aspoň těch pár minut. Já se na vás budu těšit určitě zase příště. Myslím si, že to je naposled, co se v tomto roce vidíme. Takže si užijte krásné Vánoce, svátky, hlavně zdraví a pohodu. A mějte se krásně, budu se na vás těšit zase příště. Ahoj.